Lenny, já vás moc zdravím u nového videa. Z příprav na moji dovolenou. Chybí jenom týden. Týden, než odjedu do Itálie, po 2 letech, konečně. Bože můj, ani nevíte, jak moc se těším. A jo, pojedu tam teda se sestrou, s mojí Kačenkou. A pojedeme tam na 5 dní. Letíme v 8 ráno v úterý, příští úterý. Dneska je mimochodem taky úterý. Během tady těch pár dní, co mám volno, tak potřebuju toho spoustu stihnout. Se chystám jít si vyzvednout knížku, kterou jsem si objednávala na Mega knihy. Já jsem totiž teďko dočetla jednu knížku a objednala jsem si teďko knížku od Ransoma Rixe. Taková ta sága o podivuhodných dětech, jestli víte. Takže to si jdu vyzvednout. Pak půjdu do drogerky, musím sehnat nějaký mini size produktů na kosmetiky, protože letím jenom s batůžkem, si to takhle challengenout. Možná to pak přehodnotím ještě a ten kufr si připlatím, nevím, ale říkám si, že bych to mohla zkusit si se zabalit jenom takhle do batohu. Jo, musím teda sehnat ještě i nějaký batoh, do kterého bych se mohla zabalit a který má takový ty rozměry, co teda můžu mít, abych nepřesáhla ty rozměry. Taky si nechám udělat od Daného zase pedikuru, protože už to je potřeba. Manikuru teda jsem si udělala už dneska ráno, to jsem nevydržela. Ještě když už budu v té drogerce, tak si asi možná koupím i barvu na vlasy. Ne, že bych teda se potřebovala nějak úplně obarvit, myslím si, že to ještě jako jde. Ale trošku mi vadí to, jak prosvítají ty teplý tóny. Jako takhle, to barvení necháme ještě v takových jako uvozovkách, úplně jestli to nakonec dám. A jo, samozřejmě vím, že barvení doma není úplně jako ideální pro ty vlasy, ale já jsem prostě divná a nemám ráda chození po nějakých kadeřnicích a všude takhle možně, jako takový ty holčičí záležitosti, kdy jdete na nějakou proceduru, ať už třeba na nechty, nebo k té kadeřnici, nebo já nevím, kamkoliv jinam. Já jsem hrozně ve stresu tady z těch věcí. Už jenom to, že mě ve čtvrtek čeká jedna taková procedura, protože jsem se objednala na řasy. Chtěla bych totiž mít na tu dovolenou a udělaný řasy, abych ušetřila čas. Jo, takže to mě čeká a jsem z toho teda už teďko dost nervózní, protože, jak říkám, mě to, nevím, prostě mi to nějakým způsobem mi to vadí. Řekněte mi schválně, jestli to takhle aspoň někdo z vás má taky. Ještě něco jsem určitě chtěla říct a zapomněla jsem na to. V tom vlogu už vlastně uvidíte můj příjezd do Itálie a takový ten první den, protože to bych chtěla taky zařadit sem do tohohle vlogu. Tak nemůžu uvěřit tomu, že už mi chybí jenom týden. Po 2 letech. Bože můj. Jo, mám dneska linky. A vím, že tady tu linku mám nějakou jako divně namalovanou, ale už prostě nechám to bejt. A no, cítím se taková jako víc feminin. Nevím. A jo, a taky natáčím na novej, nebo respektive mám novou hračičku na natáčení. Přiděla jsem si nový gimbal, protože ten starý, už jsem o tom mluvila v nějakém blogu, ale prostě přestal fungovat, přestal být spolehlivý. A možná je to teda i tím, že 15 Pro je trošku těžší oproti 11, takže možná vůbec ten telefon neunese, nevím, ale každopádně mám teda novou hračičku, takže teďko se s ním trošku zžívám, a jak funguje a tak. A má spoustu funkcí, který tam ten gimbal neměl. Taky je tam obrovský cenový rozdíl, tam ten, co jsem měla, tak to byl nějaký už ani nevím, prostě nějaký úplně obyčejný z Alzy za asi 1500 a tady ten stál přece jenom trošku víc, takže by ty vlogy zase měly být krásně hladký a neroztřesený a to se mi bude strašně moc hodit i na tu dovolenou. Ale toto hrozně bokecávám. Už jsou 3 hodiny a já jdu teda rychle vezvenout si tu knížku a pak bych chtěla někam na kafíčko. Už prodávají moje oblíbený pumpkin spice latte ve Starbucksu, takže to se asi půjdeme dát. Tohle je můj dnešní outfit. Mám na sobě teda takhle vestičku, to mám ze Sinceje. No už nic nevím, už odkaď mám, myslím si, že z HM-ka. Pak mám takhle pásek Ralph Lauren a kalhoty jsou se Stradivaria, už je mám tak 150 000 let. Tak, pak mám takhle tyhle ty pantoflíky, ty jsou z HM-ka, poměrně nový. A jo, a Dany tady prošel před chviličkou. Dany, chceš taky ukázat svůj outfitek? Má tričko z HM-ka a džíny, ty máš odkaď? Ne. Nevíme, prostě džíny, takhle.
A Nike. Jo, a ještě si beru tady tu kabelku. Koule. Kabelku, abych nemala úplně jako all black. Sice mám i černou kabelku úplně. Přemýšlela jsem, že si ji i vezmu. Takovou malinkou ze zady, ale nevešel by se mi tam ten stabilizátor. To jestli jsem zvolila nakonec, že si vezmu tuhle tu větší. No a vyrážíme. Protože všude bylo strašně moc lidí, ale nakonec jsem ještě ty produkty těch Medesizes nevzala, protože mě napadlo tím, že i ségra jede vlastně s batouškem jenom, tak je možná lepší se domluvit, co vezme ona a co vezmu já, takový ty produkty, co používáme obě dvě. Rozdělíme si to na půl prostě a něco vezmu já a něco ona, tím pádem ušetříme obě dvě spoustu místa, si myslím. Takže nejdřív musím se domluvit se ségrou, co každá vezmeme a potom pojedu nakoupit znovu minisizes. V podstatě jsem vzala akorát roztok na čočky, protože ten potřebuje jenom jakačka, má zdravý oči. Tohle natáčím už tak po 159. Doufám, že teď už bude všechno v pořádku. Prostě je pátek 13. se všem všude. Se všem všude. No, akorát jsem se vrátila z řas. Ve skutečnosti jsem tam dneska byla po druhý, protože první termín jsem měla včera a slečna mi udělala hodně jakový kratonký ty řasy a nebyl to takový efekt, co jsem vyloženě chtěla. Tak byla tak hodná, že mě ještě objednala i na dnešek a dodělala mi je a jo, teď jsem teda spokojená. Včera jsem byla ještě v Primarku a scháněla jsem tu cestovní tašku, kterou budu potřebovat do letadla, protože už jsem byla poměrně zoufalá, že si teda budu muset koupit nakonec ten batůžek v Since, i takový ten menší, co jsem vám ukazovala v minulém vlogu. Ale bylo by mi to vlastně líto, protože bych jako měla méně prostoru, než co bych ve skutečnosti mohla mít a tím pádem bych si mohla zabalit méně věcí. No, ale naštěstí jsem šla včera do toho Primarku, byl to fakt dobrý nápad, protože jsem tam sehnala úplně přesně, co jsem potřebovala. Mám takovouhle krásnou tašku cestovní a je to přesně ten rozměr, který já tam můžu mít, protože nemám zaplacený žádný kufr navíc, jenom takový to zavazadlo, který je jakoby v ceně té letenky, což je přesně tohle 100, 40x25x20 cm, ještě bych mohla klidně 5 cm mít, protože to zavazadlo má mít 40x30x20, takhle je to tam i dokonce napsaný, že to má ty správné rozměry, ale to je jenom 365 korun a má i krásnou barvu. Měli tam i v černý, trošku jsem přemýšlela, jestli nebude praktičtější ta černá, ale víte, že já mám radši ty světlý barvy, takže nakonec vítězila tahle. Je taková měkoučka, skladná, takže se bude moct potom v klídku dát někam prostě, někam to složit. Uvnitř je takhle ten popruh, který se dá nasadit na ty očka,
z boku tašky a vevnitř je, jak můžete vidět, hodně prostorná. Má tam takovouhle taštičku malinkatou na zip a pak ještě z druhé strany takovýhle menší kapsičky na nějaké drobnosti. Má ještě takovouhle velkou kapsu na zip. A přišel i Leoneček, náš pozdravuj Joshovi. Ještě jsem potřebovala taštičku na make-up a celkově na kosmetiku, tak jsem se tam vybrala ještě takovouhle taštičku, která má dvě kapsičky, jednu takovouhle velkou, jsou tam nějaký věci, a jednu takovouhle menší, kam si dám asi make-up, to mi úplně bohatě stačí. A já jsem si původně vybrala úplně jinou taštičku, takovou semišovou se zlatým elkem takhle jakoby vepředu. A taky měla ta taštička dvě kapsy a dala se jakoby úplně rozložit a myslím si, že ta by byla úplně ideální na nějaký dlouhodobější cestování, aspoň třeba na ten týden, na 14 dní. Ale tím, že tam jedeme fakt jenom na pozadě 4 dny, tak jsem, no, zabrala by mi ta taška nakonec zbytečně moc místa. Takže zvítězila tahle kapsička, taková. Nějaká uzoučka, ale i tak si myslím, že je dostatečně velká na to, aby se mi tam všechny ty potřební věci, co budu potřebovat, vešly. Stala takhle 210 Kč. Sice jsem chtěla původně si koupit mini size velikosti, jakoby originální kosmetiky, co normálně používám, ale v takových těch malinkatých baleních, ale nakonec říkám, že vlastně by to bylo zbytečně drahý, protože když jsem se koukala, kolik ty malinký lahvičky těch produktů stojí, tak je to skoro ta stejná cena jako za plný balení a to mi vzal přišlo jako uhozený dost, takže jsem si řekla, že seženu takovýhle lahvičky a z těch produktů, co používám, to přesunu jakoby tady do těch lahviček. To je stále po 40 korunách a mě je tam teda velký výběr. Já jsem hlavně potřebovala takovouhle nějakou lahvičku s pumpičkou a takovýhle malinkatý lahvičky a potom takovýhle lahvičky, kde vlastně si to můžete vymáčknout třeba na šampon a na balzám. Musela jsem to dát i do té kapsičky a jak vidíte, tak se tam vejdou úplně v pohodě oboje dvoje. Já jsem tam u kasy objevila jednu zajímavou věc a hrozně mě to vrátilo jakoby zpátky v čase, protože jsem tam objevila tohle a to je takovej ten, má to nějaký, jo, waterproof phone bag, do toho dáte telefon a můžete natáčet normálně pod vodou bez toho, aniž byste se báli, že vám ta voda jakoby nějak zničí telefon. A mělo by to být teda vodotěsný. Já jsem kdysi dávno takovouhle taštičku nějakou podobnou měla, když jsem měla, já nevím, co to bylo, iPhone 5 možná, nebo něco takového, fakt jako léta zpátky. A natáčeli jsme se ségrou fakt funny videa pod vodou v bazénu, takže jsem si říkala, že bych to mohla si pořídit a vzít to do té Itálie, až pojedeme k moři. Stalo to 80 korun jenom. A jo, doufám, že se mi tam ten telefon bude vejít. A to je vlastně všecko, co jsem si teda pořídila, aspoň myslím. A teď bych si teda měla jít vymýšlet nějaký outfity, co si sebou potom v pondělí zabalím, protože o víkendu jsem v práci a už na to nebudu mít absolutně čas, takže to musím stihnout dneska. A mám teda nějakou hrubou představu toho, co bych si chtěla vzít, ale trošku mi je kazí plány počasí, protože nemá být až takový horko, nebo má být mezi 23 a 26 stupni na všech tak nějak těch destinacích, co hodláme projet. To znamená, že je trošku chladnějc, než s čím jsem počítala, ale zase aspoň to bude taková příjemnější teplota na objevování těch míst. Takže jo, takže to beru pozitivně, ale musíme myslet teda nějaký outfity. Zase se budu chtít zabalit asi 1000 věcí, já už to úplně vidím. Já jsem totiž strašný overpacker a vždycky potřebuji mít všechno sebou, všechno. A je pro mě těžký si zabalit, tak dám to teda zkusit nějak vymyslet. Že si ji sebou vezmu, protože to je moje new baby, kterou jsem objevila na Vinted a já už mám jednu úplně tu stejnou, ale v černé barvě ze Zary a už ji mám několik let. A často ji nosím, i když je taková mňavá, přemýšlím, že si ji potřebuji prostě strašně nutně vzít.
naším balení. Vůbec nevím, čím mám začít. Dneska už je pondělí a je už teda hodně hodin, strašně moc hodin a já vlastně nemám ještě udělaného nic z toho, co jsem dneska chtěla stihnout udělat, co vlastně potřebuju stihnout udělat, nemám zabaleno. Nemám hotovou pedikuru, chtěla jsem si obarvit vlasy, možná si je ani neobarvím, ještě uvidíme. Potřebuji poslat ještě nějaký balíčky a taky mi dneska došla tuška na obočí, takže ještě budu muset někde schánět tušku na obočí. Sakra, jsem z toho jako dost vystresovaná a na nervy. Prakticky 4 hodiny, ne-li víc, tak tady zkouším, co si vůbec sebou mám zabalit. A jediný, co vím, tak potřebuju zabalit sebou mikinu a dvě trička, které mám jako dárek. Určitě vím, že si chci vzít tady ty šaty. Tamhle mám pyžamo a pantofle na přezutí. Ty nevím, jestli se mi tam vůbec budou vejít, ale pyžamo 100% musím. V teniskách těhle těch pojedu. Pantoflíky, tyhle ty si sebou zabalím a černou kabelku. Nakonec jsem se rozhodla, že si vezmu tuhle ctu. Ale jinak já vůbec nevím, musím to jít nějak zkrotit. Benvenuti all'aeroporto di Napoli dove sono le ore 10:35 del mattino. Vi preghiamo cortesemente rimanere seduti alle vostre cinture allacciate fino a quando il segnale di cintura allacciata non sarà spento. Abbiate cura nell'aprire le cappelline in quanto gli oggetti vorrebbero muoversi e cadere. Inoltre vi ricordiamo di mantenere i vostri dispositivi. Nice! Io, Napolska riccio. Křupavý, veď? Tak co? Slaš. Tač je tady tu, no. To je Frolda. No? Jo. A chceš si ochutnat tady tu? A takže pro jistotu ještě second impression. Tačka říkala, že teď už se dostala k tomu lepšímu. A že to je dobrý. Já třeba sladký miluju, takže já tohle to úplně, já pro tohle žiju. Jo? Tak nakonec jdeme autíčkem. Se nás tady odchytli nějaký taxikáři a si scháněli, víš, lidi, aby mohli naplnit. Takže za stejnou cenu jako autobusem jdeme taxikem. Tak my jsme přijeli a jsme tak unavený z té cesty. Ležíme v posteli a otevřeli jsme si okýnečko, takže máme hezký výhled. Pomerančovník, tam je pomerančovník. Já si hodinku šofíka a pak jdem objevovat. Jo, teď si musíme trošku refreshnout. A few moments later. Jsme teda doma, jsme dorazili, pěkně nám tady prší, veď? Nám to hezky začíná, ale my si nezoufáme a doufáme, že se to ještě změní, i když teda předpověď nic moc. Dora
tady jsme na hlavní náměstí tady na Martinice. Mají tady teď nějakou oslavu patrona, mám pocit, jestli se nepletu. Takže je to tady takhle všude vyzdobený. Jinak slyšíte těch ptáků, kolik tady je v těch stromečkách? Tady je municipio, radnice. A tady budou všude v sobotu stánečky takhle, no. Akorát okolo obchodu, kde jsem si kupovala svoje svatební šaty. Furt tady mají nádherný šaty teda. Ježiš, koukni se tohle. Vybrala bych si znova.